Takže ahoj, já tě zdravím. A teď jenom poprosím, aby ses představil a krátce o tom, co máš za stánek. Dobře. Já jsem Tomáš Hart, jsem zakladatel iniciativy Edukátor. Měníme vzdělávací systém od spodu. To znamená, že snažíme se být hlasem studentů, snažíme se řešit jejich potřeby a problémy. A jsme tady dneska na veletrhu vzdělávání proto, abychom ukázali jak studentům z vysoké školy, tak učitelům a zřizovatelům možnosti nové výuky. Primárně jsme tady s virtuální realitou, s 3D tiskem a s výukou na tabletech a zkoušíme, co tady ty účastníci snesou. Dobře, a byl jsi tady minulý rok? Nebyl, ale věděl jsem, že ta akce byla. Bohužel nemůžu se rozkrájet. Ale vím, že to tady jsem rád, že tyhle akce dělají. Jak to teda konkrétně souvisí s tím, jak se vzdělávat společně? No, já to beru, že to je veletrh, já to mám v sekci tady tu akci jako veletrh vzdělávání. A vlastně je to o tom, že vlastně my se snažíme kooperovat jak skrz obsah s učitelema, aby vlastně jsme, když máme zajímavý téma, tak aby se ty učitelé propojovali, aby už nevyráběli něco, co existuje, a naopak se posouvalo to existující někam dál. A vlastně se snažíme propojovat i ty technologie napříč třídama, oborama, tak aby vlastně mizelo to, že musíme nutně sedět v 9. třídě na nějakém předmětu, ale přitom můžou ty různé věkové skupiny mezi sebou kooperovat i podle skillu, že vlastně učitel dneska nemusí být odborný na všechny technologie, ale když má šikovného deváťáka, tak ten může vlastně učit sedmáky a podobně. Takže vlastně je to o kombinaci přístupu k výuce bez technologií s technologiema, tak aby to vzdělání vlastně mělo určitou atraktivitu pro studenty a zároveň, aby to zachovalo ten obsah, který vyžaduje školství. Dobře, děkuju. Není zač.